Své obrazy vystavoval malíř Jan Hladký po celém světě. Nyní uspořádal ve spolupráci s městem Dubňany a zdejším kulturním a informačním centrem prodejní výstavu ve svém rodném kraji. Já jsem se narodil v Jaronovicích, dříve to říkali Jarohněvice. Jo, tam byl můj děda vlastně dělal ve sklárnách. Babička bydlela v tom, a i máma, v tom činžáku tam jsem se taky narodil. No ale když mi byli asi 4 nebo 5 roku, nevím to přesně, jsme se stěhovali do Milotic. Čili já jsem rodem Dubňák. Součástí vernisáže bylo také její slavnostní zahájení, o které se postaral starosta František Tříska a také samotný autor. Velkou láskou Jana Hladkého je totiž kromě štětce a plátna také hra na harmoniku. Tak já bych vás chtěl srdečně tady přivítat a zvlášť přivítat naše milé hosty, hlavně mistra Jana Hladkého, dubňanského rodáka, který je známý nám všem svojí tvorbou. Já vystavuju v Dubňanech a je to předposlední výstava. Poslední, já už jsem nic neslíbil, bude příští rok v dubnu ve Vracově, kam jsem chodil. No a ta úplně poslední bude asi někde v krematoriu. Jo. To bude poslední vernisáž, teda víte, tak asi já to říkám. Ale u všech vím datum. Ale u té poslední datum nevím. A doufám, že bude tak za 10 roků asi. S panem inženýrem Hladkým, jako familiární jendu, jsem znám přesně 50 roků. Od roku 71 jsme se potkal v jednom sklípku v Blatnici, kde on jezdil ke kamarádovi a od té doby vlastně jsme měli trošku stejný směr zájmu. A strašně rád k němu chodím, samozřejmě pomáhám mu různých věcech, dělal jsem i medailon pro něho, když měl 27. července těch 90 roků. Úžasné, úžasně pilný člověk. On je špičkový someliér. Víte, co to je? On má úžasnou svoju soukromou vinotéku, kde má vína opravdu, jak to říká, já nevím, od Bolívie až po Tajsko, protože manželku vždycky někam vyšle a ona musí dovést minimálně 2 sedmičky. Jednu vypije, on napíše charakteristiku, vezme tu etiketu, stáhne dát do albumu a založí. A jsou tam třeba na korku plíseň, zásadně nekupovat takové věci, ale opravdu široké spektrum zájmu. A při 90 letech, jak mu ta hlava jde, a tak, jak mu řekl ten denní program, on o 5 hodinách už zatopí, o 7 volá, volí něčemu, říkám, já už spím, já ještě spím. Pak samozřejmě maluje, v 11 hodin přesně, to je úplně jako takový rituál, oběd, může být co chce. Jiřina zavolá, on vyjede do patra, obědva opak tu hodinku, nebo tak si prostě dáchne. Pak hraje harmoniku, kde co maluje, on si i dělá sám obrazy, rámy obrazové. Což tu dílu, kdybyste viděli, jak on to má precizně vybavené. Říkám, to je člověk, já nevím, kde bych takového, samozřejmě 90 roků, že? Ale on jako tu aj mluvu, rétoriku, když tam někdo dojde, prostě umí. Není, že by zapomínal nebo to. Si myslím, že takového kamaráda mět, to je taky dar. Tak jak je dar to umění žít, jak on to říká, nebo to píše v těch svojich pamětech skoro, tak je také dobré mět dar takového člověka jako kamaráda. Malování je podle Jana Hladkého otázka citu a jak sám říká, jím stvárněné objekty mají duši. Věnuje se převážně malbě krajin a mizejícího světa. Tak označuje staré vesnické stavby a chalupy, které už podle něj nikdo stavět nebude. Když mě to začalo v 10 letech bavit, tak jsem začal malovat první obrazy olejem třeba. A jsem říkal, co to je za malbu, olej na plátně. Tak jsem jednou v noci mámě mojej zprostěrala v posteli, vystřihl díru plátna, natáhl si ho na to maloval a když ona potom šla spada, vlezla do toho, říkali, co? No jo, to byl doma výprask vlastně, ale tento obraz mám doma. Tak to ve mně zůstalo a celý život se to ve mně tahne. Akorát, když byly ty vysoké školy, tak nebylo moc času, víte, na malbu, ale dělal jsem pořád, dělal. No a mezi tím harmonika a tak dál, no. Já jsem totiž původně letecký inženýr, jsem dělal na vývoji nových letadel, no pak jsem musel
z veřejného zájmu, se to říkalo v komunismu, učit na průmyslovce ve škole 25 roků, asi já nevím přesně, a tak dále, tak to šlo až do dneška. No a teď si říkám, že začneme žít. Přestože vystudoval 4 vysoké školy, malba mezi ně nepatřila. Je řada profesí, kdy mají před sebou inženýr, doktor, to a to, akademický malíř. Akademický malíř, to je jenom ta firma předtím. Malíře musíte být tady. A říkám, akademie vás naučí techniky, já říkám obecně držet štětku, jo? Ale když to nemáte v sobě, vztah k přírodě, tak to je jenom taková firma, čili já nikoho neucuzuju, ať si maluje každý, jak chce, ale ať nezávidí těm, kdo má úspěch. Výstavu můžete navštívit do soboty 18. prosince.